vlastně všimneš, že zůstaly ty staré koleje, jaký je to rozdíl. Ukradli. Tamhle leží na poli. Ale kolejnice. Zahrabaná v tom. A
tady už je to zase paní celý. Tam když třeba jede elektrické troubí, když jako lidí, nebo? Trubice? No, zatroubí a tam stojí jeden, který to hlídá, má tu trumpetku. Jeden, co vypadá, že nic nedělá vždycky. Hlídá si nejde vláky. Hlavně, když tam je nějaký bugger v profilu a tak. Že to tady chce trochu doladit. No, a to, že tady chci za 3 týdny jezdit. Tady jo, teda. To je jo, tuning na bageru, teda. No tady to moc nevypadá, teda. Chci dát nejlepší už? Bych se měl chvíli zase začít zlepšovat. Takže lepše. No, lávka. První kousek je tady. Být někde. Tady vlevo jak je ten oblouk, vpravo jak je ten oblouk, tak tam bude ten podjezd. Ten oblouk je vlastně oblouk té silnice pod ten podjezd. Myslím, že mě to bude bavit až do Plzně. No, to je ta drážka tamhle, nedá. A oni tam asi udělali jenom skrývku a tím to končí, já jsem skončil. Měli potkat, ne? S těma vyhybkama. No to je asi napravujete na reál. Thank you.
to je velká láska. Tamhle byl ten klarec, myslím. Thank you.
trošku problikne. Teď nožatec, to taky dělají. Tam pak zakrývá kapuru, ten most hezký, silniční. No, tady zbourali nějaký baráky napravo. No, tady jsou ty vyhybky, jo. Naše, zřejmě. Tady je vpravo to... Ten dispečink tady, ta krabice. Jo. Thank you.